あれすね、そもつらめにはnebylo by ještě nějaký dřevo? Kytaru, ne, spavme kytaru. Ne, kytaru ne, co až nám bude zase úzko. Hrátové, když je hlad, musí u mě jít stranou. Naposledy si na nich zahraj, a pak si ji přiložíme. A je. A je to klouže na tom polu, zábrane. Neuvěřitelný. Nemá nikdo sůl? Zvláštní noc má zvláštní moc, každého přepadne smutek. Hello boys! Good evening everybody! Name is George Baron. I'm very glad to see you. Magister Schoffer. Oh, Mr. Schoffer, nice to meet you. Nice to meet you. My name is Václav Pouska. I am teacher. I am but underground teacher. Václav Pouska is a Czech name, isn't it? Promiňte, já jsem začátečník a po této chvíli už vám vůbec nerozumím. Češi, snad nejste Češi. Ano, jsme česká polární výprava. Já jsem Němec. Oh, německý Čech, já americký Čech. Beautiful. Vy četli a rozmrazili? Ne, nečetli a rozmrazili. Vy nečetli a přesto rozmrazili? Jistý národ. Přesto já přeložím pro vás do češtiny. Draví lidé, dvě těla, která by našli, patří výzkumníkům v oboru zimní spání. Zahřejete-li naše tělesné boxy na teplotu 37,5 stupňů Celsia, my opět obnovíme naše životní pochody a vydáme ze sebe svědectví o přešlých staletích. Děkujeme vám. Mimochodem, kde je pan profesor? Mr. McDonald, where are you? On for někde, coura! Tady pan profesor. Tak, tady je. Ale ještě nerozmrazen. Děkuji, že jsi mi ho půjčil. Mr. Božinko, profesore, vy jste tak zcvrklý, já byl také tak zcvrklý. Pomerte větší kousek, proto jsme tě taky vzali jako prvního. Ale moc velký jsi nebyl. Cítím se dobře po těch staletích. Ale proč mám tak ohořelé boty? A páteř mám neohybnou. Oči, já zcela neovládám páteř. Co to? To jsem měl zády? K čemu to? Taky jsme tě obdělávali. Myslí oživovali. Obdělávali, oživovali, skoro se stál připálen. Pan profesor předpokládal složité přístroje a Češi tyč. Pojďme dát pana profesora na tyč. No, takovou chybu už neudělá. No, naporcuje, napoře. No, vára se říct, že musíme v oživování profesora postupovat poněkud opatrněji než ve vašem případě. Skoro jsme vás připálili. Ročíku, tady je Krištenskýho, nemůžete brát vážně, je to primitiv. On domorodec? On není Čech? Já jsem Čech, ale primitiv. Primitiv Čech, wonderful. Češi mají své kolonie. Mimochodem, jaký se píše rok? Píše se 9. rok nového století. 9. rok nového století? Ano, 2009, nebo snad 2009? 1909. Vy si na mě děláte šoufek. Vždyť mi zamrzli 1908. My víme.
My víme, já jsem o tom četl v učitelských novinách. Vaše výprava zmizela beze stopy. A vy mě rozmrazili za jediný rok? Za to já vám neděkuji. Vy mě pěkně otrávili. Jeden rok zimní spánek jako nějaké zvíře. Ale Berane, jestli se ti to nelíbí, tak můžeš zase zmrznout. Tady na drsné severu to není problém. Copak to jde? To je složitá procedura, kterou umí jenom pan profesor. Opovaž se ho rozmrznout, primitiv. Tak by vám dal jeden rok u ledu. Proto on celý život studoval. Otrhával si od huby miliony dolarů. On vždycky říkal, George, až nás jednou rozmrznou, až budeme zase teplí. Jako jsme vždycky byli. Tvoje vlast už nebude úpět pod rakouským Uherskem. No a ty? No tak pod rakouským Uherskem ještě trošku úpíme, ale dá se to vydržet. Tak co bereme? Vystává, tady? Upozorňuji, že odsud se ani jiným směrem jí nedá. A co mi zbývá, když vy mě takhle zvorali? Ale profesor, ať zůstane tu. On ať přečká aspoň 100 let. Bratře Berane, to není rozumná myšlenka. Tady, podívej se, tady na drsném severu nebude mít klid. Sem teďko míří jedna výprava s druhou. Hansen, Amundsen, Píry. Tady bude hrozně rušno. Třeba by ho někdo pohřil. To si ho radši odzajeme cestou, viď, křížal. Vítězná polární výprava pořadí. Bratr, poručík Jiří Berán, náčelník, zatím ještě nemusíme tím první, náčelník Karel Němec, zde bratr, poručík Jiří Berán, zde lékárník Vojtěch Šofr, zde pomocný učitel, ale neplným titulem, učitel Václav Poustka, zde nosič primitiv, Vanel Frištenský plus profesor McDonald. Všichni zde. Hajdy domů. Před! Zorodné vlasti. Do lékárny. Do Podolí.